není jednoduché získat leteckého dopravce, speciálně společnost Vizer. Když jsme jim psali poprvé, tak napsali, že o letiště Pardubice v žádném případě zájem nemají a nikdy sem létat nebudou. Pak jsme se objednali na návštěvu a vypravili jsme se s mým kolegou, šéfem handlingu, vypravili jsme se do Budapeště, byli jsme tam na jednání a vytáhli jsme fakta, vytáhli jsme informace a přeci jenom moje 22-letá zkušenost od letecké společnosti způsobila, že já vím, co ta letecká společnost chce slyšet. Když jsme tam předložili data a asi po 3 hodinách jednání, tak ta Melinda nám řekla, že uvidí a že možná, že ano. Pak se dlouhou dobu neozývala, my jsme tam neustále psali, dotazovali se, a pak najednou nám přišlo, že o tom začíná uvažovat a ti pošleme kalkulace. Předposlali jsme kalkulace, opět 4 měsíce se nic nedělo. My jsme byli ještě v únoru letošního roku v Turecku na velkém jednání Connectu, kde jsme ji potkali a ona nám řekla, zítra mi pošlete ještě tyhle ty kalkulace, jestli je pošlete, tak otevřeme jednu destinaci. Tak jsme jí do druhého dne s kolegou přeposlali informace a ona nám napsala, tak jo, tak otevřeme 2 destinace a zkusíme to. Musím říci, že takováto práce trvá rok a ono někdy mnohdy čekáte a čekáte, protože zase nemůžete tolik tlačit, on by se potom s vámi ten dopravce nebavil. A já jsem byla velice překvapená, protože z toho prvního mailu, kde bylo napsáno Wizz Air do Pardubic nikdy létat nebude, tak z toho vzešly 2 destinace a je to úžasný úspěch. Jak já říkám, moc si toho vážím, protože Wizz Air patří mezi nejlepší evropské dopravce. A získat takového dopravce je opravdu velká čest. Je to sice nízkonákladový dopravce, ale umí si velice dobře spočítat, kam létat, proč tam létat a za jakých podmínek. A musím říci, že nám se opět podařilo toho dopravce získat bez toho, aniž bychom chtěli nějaké dotace od akcionářů, jako to chodí na jiných letištích. Takže my tady máme Wizz Air, je to společnost, která nám přináší nějaké výnosy, nějaké zisky a je to společnost, která má výborné jméno. Takže si myslím, že ten úspěch to je a že dneska opravdu jako společnost Slavik si můžeme dovolit. Pro mě dnešní den je dnem svátečním a to z několika důvodů. Za prvé, v této nelehké době se mě a mému týmu podařilo otevřít nejenom 1 novou destinaci, ale 2 destinace. Podařilo se nám znovu otevřít Kyjiv a 2. destinací je překrásné starobylé město Lviv. Města jsou opravdu nádherná a stojí za to tam nejenom letět kvůli biznisu, ale podívat se tam i za nádhernou kulturou a nádhernou historií této země a jejich obyvatel. Druhým důvodem, proč dneska jsem naplněná takovým optimismem a štěstím, je to, že se podařilo dohodnout spolupráci s jedním z nejvýznamnějších evropských dopravců. Já když jsem přišla do Pardubic, tak jsem zjistila, že s Wizz Airem už se v minulosti jednalo, nicméně Wizz Air nepovažoval naše letiště za důležité a my po těch 5 letech můžeme říci, že toto letiště se dostalo do hledáčku takového dopravce, jako je Wizz Air. A my dokonce jednáme o tom, že tu spolupráci budeme rozšiřovat. A já jsem za to strašně ráda, jsem na to pyšná, že právě nám se toto podařilo.